Červená, modrá, fiala, dnes mě má milá trhala. Dnes mě má milá roztrhala. Šaráda pokračuje. Teď jste úplně spolknul konec té sloky, tak pojďme ještě jednou od A. Vždyť já to neumím, vždyť jsem si to ani nenaskoušel. Vždyť jste na to měl celou vycházku, kurva, kde jste se flákal? Čete jedna, čete dva, prima. No, to vám tady pouštějí pěkný věci teda. A co jídlo? Zase veky, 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 pořád veky, pořád veky. A to musíte jíst? Máme svobodný režim a svobodu si musíme hájit. Ze svobodného režimu pankrácké vazební věznice vás vítáme s někdejším předsedou vlády. Volá nějaký hora. No tak nám ho sem puste, no. Co? Audiatur et altera pars. Nech tě slyšena i druhá strana. Dobře, já to vyřeším tím, že si jdu na vás stěžovat. Pokud nejste spokojen s výsledky naší vlády, je to vaše právo. To je moje právo, protože vy jste tupé hovado, které někde sedí, dali mu moc, aby mohl srát lidi. Tato vláda, tento kabinet, se snaží, aby si občané pomohli sami. Vy se snažíte opravdu mě rozuřít a človíčku nešťastná, jako vy si zahráváte s tím, že já tam taky přilítnu, mě to bude trvat chvíli. A bude strašlivý problém v tom, že já si daleko nechodím pro facky. Takže až se tam objevíte, protože vás budu chtít na oči, tak se může stát, že se mi spáší ruce a natáhnu vám takovou facku, že vám přezo uši na jednu stranu. Brr, já mám úplně husí kůži. Já už od dětství, já to nemám rád, když se někomu něco stane. Už mě to tady sere. Pane Fialo, no tak. Jak na tom jsme? No perfektně, zatím dobrý. Ale já už musím jet. Sklidni se, kam bys jezdil. Jak dlouho tohle všechno bude trvat? Pořád to bude trvat furt. Zkus to jinak. Ten občan se dostatečně kvalifikovaně nevyjádřil. Já jsem se dost kvalifikovaně vyjádřil, nebo prostě vy nechápete. Pokud si chcete stěžovat, tak vás rovnou musím nasměrovat do prde. Ale poslouchejte mě, já nechci nikam nasměrovat, já jsem jim nasměrovat sám. On bude chtít mluvit s tím člověkem, co tě řídí. Ty telefonní číslo, nebo mě na něj spojte, pokud máte... Jméno zní Šalamoun. A hleďme se, koukejme se. To bude ten, co žere šeho hovna. Prosím vás, slušně. No, tak slušně, no. Dáte mi ten telefon na toho člověka, nebo mi nedáte? Je potřeba vyslat jasné signály. Chcete-li, občane, něco reklamovat? Ježišmarja, vy jste zase klutá deska do prdele! Já nic nereklamuju! On nic nereklamuje. Reklamace až po volbách. Rozumíte mi? Nic nereklamuju. Mám otázku pro pana Šalamouna. Ten mi na ní odpoví. Vy nejste pan Šalamoun, takže mi na ní neodpovíte. Neskoušejte mě cvičit a povídat mi jako zaseknutá deska o nějakém reklamování a nereklamování a podobně. Ptám se naposled. Dáte mi ten telefon na ně nebo mě spojíte? Já bych mu dal, Petře. Minulá vláda, situace na Ukrajině, inflace neboli drahota. Dobře, nastartoval jsem si auto a řeším to svým způsobem. Jedu na Pankrác. Vážený človíčku nešťastná, udělám takový průser, že se vám o tom ani nezdálo. A minulá vláda neudělala nic. A nyní je tady energetická krize. A položme si otázku, proč? Protože jako já se s váma nebudu bavit o nesmyslu. A nebo o smyslu, protože vy, jako človíček, který někde sedíte u telefonu, mi těžko vyhovíte. Ještě jednou já opakuji, naším hlavním cílem je suverénní Česká republika. Takže na tohle to budu chtít vyjádření, jestli jste přínosem, anebo ji škodíte. Protože tak, jak jste mě vynasral, mě ještě tento týden nikdo nenasral. Prosím vás, uklidněte se, běžte se projet. Nasedněte do auta. Ne, já v tom autě kurva sedím, ty debile! No, na benzín už asi nemá, no.
Já pořád nechápu, v čem je problém. V čem je problém, že chci telefon na tohle člověka? A nebo mu ho chci spojit? Stačí! Eli, lamaše baktaný. Ono už zase vysílá. Ano, stačí, vyšleme-li signály. Nepříteli hora k Šalamounovi, musí Šalamoun k hoře. A tady je potřeba jasně říci. Je to už to prdele, kurva. Běžte pro čaj. A přijďte!